Ahoj, já zdravím tady Adam 1220 u prvního vlogu. Dneska jsem tady sám a dneska se budeme bavit o tom, že jsem si založil nový kanál na YouTubeku. Jsem tam na tom, jsem chtěl něco udělat a zapomněl jsem heslo, takže mě to úplně zmizelo všechno, takže teďka začínáme úplně od znova a budeme samozřejmě natáčet Combat Arms a budeme natáčet i GTAčko San Andreas. A o víkendu budu tam dávat nějaký video z Combatu a bude tady Ibrahim Aldin, to je můj kamoš, a budeme natáčet vlogy, všechno prostě. A prostě to dáme nějak to. A ještě se vám chci pomluvit za to, že jsem nachlazený, takže mám takovou rýmu, takže mluvím chraptím prostě. A ještě budu natáčet dlouhý vlogy, toto bylo jenom takový začáteční, nechci natočit nějaký, jak jsem to měl tam, že jsem natočil tak minutový vlog, tak to nechci natáčet, totiž je to by bylo tak blbý, takže já budu natáčet tak 5 minutový aspoň a tady to úvodní bude tak minutu a půl, takže já se s vámi loučím a čau, čau, čau.